Hezký den, vítejte u nového dílu podcastu Michala a Ondry, u podcastu Autokultu. A dnes tady máme jednoznačné téma, protože všechna nová auta nám tak trošku tloustnou. A i některé sportovní modely nám tloustnou více než málo. Před asi dvěma týdny jsme si o tom říkali v souvislosti s BMW M5, jehož nová generace váží téměř 2,5 tuny. A tak jsme se rozhodli, že uděláme si takový rychlý souhrn aut, která jsou lékem na tuhle nadváhu. Ale ještě než se k tomu dostaneme, tak musím pozdravit Michala z Kuhrovce. Ahoj Michale. Už jsem myslel, že pozdravíš. Ale to víš, jo, to víš, jo. <laughs> Ahoj, Andro. A zároveň začneme klasicky naší soutěží se světem autíček, kdy soutěžíme o tenhle model Ferrari 288 GTO, Přičemž naše soutěžní otázka je, pro jakou závodní sérii bylo tohle auto původně vyrobeno, než se z něho stala jenom ta čistě silniční varianta. No, pište nám to do komentářů pod třeba tohle YouTubeové video. A ještě než se vrhneme na naše hlavní téma, tak právě začneme trošičku, řekněme, lehce těžkotorážním strojem. No. Ale je to auto, které ty si v současných uh, chvílích nebo v minulých dnech užíval a mm -hmm. máš s ním nějaké zajímavé zkušenosti a tady dokonce je vyfoceno uh, před uh, vaším uh, elektrocentrem, takže je to uh, tak nějak symbolicky elektromobil a je to, tak. Je to jestli se nepletu, první sériově prodávaný elektromobil od Maserati? Je to přesně tak a po, jsem docela přesvědčen, že teďka o něm v zásadě ani jakoby nebylo referováno, nebylo mm -hmm. napsáno nic, protože to auto je na našem trhu vypuštěné poměrně čerstvě, měl jsem tu příležitost mít ho jako jediné hlavní auto v několik dní. Mm -hmm. Takže k Folgore, docela zajímavé auto. Mimo jiné, já jsem si o tom udělal zase jako na svůj kanál takový kratší vlogový záznam, a je fakt jenom kratší. Ale já jsem tady chtěl s tebou spíš, Ondro jako prodiskutovat. Já musím říct, a to by mohlo právě diváky zajímat, že jsem tím autem byl velice příjemně překvapený. Hmm? Protože je to bateriový elektromobil, když si projdeme základy. Zhruba 2,5 tony, samozřejmě je to baterový elektromobil, 550 koní, 830 Nm, kapacita baterky 105 kWh, dojezd 500 podle podle WLTP, reálně 420-450, mhm. ale opravdu příjemně se řídící auto, protože pořád to má ty dvojité lichoběžníky té platformy Giorgio. To auto nezvedali, naopak jako ty baterky dali níž, takže to auto má tlustší prahy směrem dolů. V oproti normálnímu Grekále. Takže do terénu to moc není. No, on se to zvedne docela vhodně. Jo, je to na vzduchu. Jo, je to, je to kompletně na vzduchu, takže velmi příjemně mě to překvapilo, ale v jiném aspektu. Ondro, jak jsme se tady bavili, je, že materi Mac, když mm -hmm. projektoval Turbion Bugatti a vlastně se pohádal s představencem Volkswagenu, o tom, jestli by to měl být elektromobil nebo neměl a právě argumentoval tím, že by neměl, protože to máš věci jako obsolence a to, že elektromobil nemá výraz, mm -hmm. tak tady si upřímně myslím, že Maserati udělalo zatracené dobré rozhodnutí, plynoucí z toho, že vlastně to auto existuje i jako spalovák, i jako elektrika, protože ze všech elektrických aut, se kterými jsem kdy jezdil, tak tohle auto působilo nejméně jako elektrika. V jakém ohledu? Uh, působilo nejméně genericky Jasně, a působilo nejvíc jako, že má nějaký charakter, jako nějaký kouzlo to auto uh -huh. a nebyly tam takový ty klasický elektrický výdobytky. Ku příkladu, není tam ten vyloženě kompletně vyčištěný interiér, kde vypadá, že, si, že to vypadá, že sedíš jenom jako v tramvaji s obřím displejem, uh -huh. prostě má to normálně veškeré to rozložení jako standardní spalovák. Jasně. Dokonce tomu zůstala i ta velká hliníková pádla, tím je teďka řešíš rekuperaci. Ano, ano, uh, jasně. takže si můžeš nastavovat podle sebe. Přesně tak. tak. To je fajn, to mám rád. Uh, je tam hned několik stupňů, reaguje to rychle, ale hlavně, to auto má velké Brembo brzdy, úplně stejné jako Trofeo, uh -huh. čili ta 530 koněvá varianta a musím to já pochválit jako perfektní naladění mezi tím, kdy to přechází mezi rekuperací a už tím tvrdým brzdovým výkonem z těch kotoučových brzd. To úplně je, úplně je velmi často ten zásadní problém u sportovně laděných nejen elektrických vozů, ale často i hybridů, které taky mají nějakou rekuperaci z brzd. Naladit ten ten cit v tom brzdovém pedálu a aby ten přechod byl neznatelný. Tak tady musím pochválit, bylo to zatraceně dobrý. A třeba uh -huh. některá i sportovní maseraty by se jim dalo lehce vyčíst, jako ten brzný výkon. Tak paradoxně tomuhle velmi těžkému autu vůbec. Uh -huh. I feel ve volantu strašně příjemný. Uh, je to hodně nastavené na zadní nápravu. Je vidět, že uh, i když si člověk pustí na infotainmentu nějakou infografiku, uh -huh. tak na ta zadní kola víceméně za všech okolností jde tak o půlku víc. Té elektřiny než na přední a hlavně ten charakter se opovažuju říct, že je dotvářený i tím, že je právě jak je ta kabina hodně podobná tomu spalováku a na rozdíl třeba od produktů Volkswagenu, tak aniž bych teda jako nějak to, tak prostě ten interiér je zpracovaný výrazně líp jako opravdu úplně stejně jako u všech těch Italů, které chválíme, tak tady máš opravdu to řemeslné zpracování té kůže třeba vyloženě až na zem. Mm -hmm. jo? jo? i vyšší koberce, prostě všechno, a to bych, to bych třeba specificky vytknul Mercedesu tohle. máš Ečko, a to je prostě to starý dobrý Ečko, jako znáš kůže, kov, jako jsem tam nějaké dřevo a tak dále. A pak máš tu EQ variantu, která je úplně celá plastová, ale úplně. Mm -hmm. Tohle auto vůbec. Tady prostě není rozeznat, jestli jsi v elektrice nebo jestli jsi ve spalováku. A díky tomu, tak prostě to auto jako dělá ti dělá trochu víc tu radost, než běžný elektromobil. Je v tom, tom jako by to něco zvláštního, nehledě na tom, že tam ten italský spalovací motor chybí. A zároveň trošku i přemýšleli prakticky, když už tam ten spalovací motor chybí, tak tam nenapálíme to nemelodické uh, syntetické hučení. Takže ve většině režimu to auto je úplně sticha. Hm, to je v porádku, jasně. Takže, takže to, si, to si myslím, že je fakt super. A v tom svém konečném součtu mě to auto velmi příjemně překvapilo, že to byla jako zábava řídit. Hm? A v tomhle, ztom, jakkoliv to není levný, stojí to 3 miliony, tak si myslím, že tímhle může to auto relativně odolávat té obsolenci. Protože u těch jiných elektromobilů, které jsou generičtější, tak budeš mít právě ten problém, že za rok vyjde facelift a to auto bude výrazně lepší než to předchozí. Ale tohle díky tomu, že i ta kabina a jsou tam, je hezká a jsou tam nějaký ty věci, kterým ti trošku jakoby to srdíčko, mm -hmm. tak ti to jako potom nebude tolik štvát. Jakkoliv na tu absolutní špičku tam třeba něco chybí. Nemá to 80 voltovou architekturu, má to, 150, má to 40 voltovou, takže to nabíjí 150 kW a takovýhle věci ale jinak mě to auto jako bavilo a člověk z něj měl jako nějaký pocit. K tomu jenom, jestli tě můžeme na chviličku přerušit, tak já bych tomu jenom dodal, že ano, já s tebou souhlasím, že i elektromobily, ačkoliv to třeba mm -hmm. mnozí jakoby fanoušci aut neslyší rádi, tak umí nabídnout zábavné svezení. Stoprocentně. Mm -hmm. I když ta auta jsou třeba těžká, mm -hmm. uh, i když ta auta, já nevím, jo, mají prostě ta svá specifika, a samozřejmě nikdy nebudou dělat zvuk spalovacího motoru a nikdy tam hmm, nebude ten ještě. hluboký charakter, uh, který se s tím pojí, hmm. tak určitě umějí být zábavná, umějí být zajímavá, umějí v něčem uh, být třeba i při té ostřejší jízdě třeba překvapivější nebo jakoby ostřejší nebo zajímavější. Samozřejmě ne ve všem. Uh, a je dobrý si to takhle říct, že my, když nejsme rozhodně žádní nekritič, nekritičtí fanoušci uh, elektromobilů. Ani nejsme jeho fanatičtí, jejich Právě. fanatičtí odpůrci. Právě. To určitě ne. Sami myslím si, že elektromobily používáme poměrně často nebo minimálně. Já v rámci své práce, ty si to vyzkoušíš klidně mm. rád a mm. dokážeš to pochválit. Jo. Já hlavně miluju technologický pokrok, ale ten technologický pokrok musí dávat jakoby nějaký smysl. Ano, tak jenom tím chci jako naznačit, mm -hmm. že uh, i takovéhle auta dokážeme ocenit, i když jsou těžká, tak právě můžou často jezdit velmi dobře. A to je hmm. asi případ i právě jo. tohohle Masera. Je to přesně tak. A ještě ten dovětek, zase jsem si, ty v tom žiješ víc, že hmm. jo? Díky tomu, že testuješ nová auta, jako pro živobytí, nebo třeba se dostáš nějakým e-golfům a tak dále v rámci sekundární práce, ale musím tedy říct. Musím říct, já teda jenom, abych hmm. ti lehce ještě do toho skočil, v posledních jako měsících hmm. jezdím tím elektromobilem opravdu velmi často a tím, jak je léto, ta auta dojedou dál tak je to docela fajn, protože potřebuju často stihnout plno věcí a zaparkovat třeba v Praze všude, že jo? to je tak to je. Jako ta zásadní výhoda, která teda nejspíše brzo skončí, a, ale, ale čelkově je to by v pohodě. Mm -hmm. Já, když to beru jako auto, které nechci zrovna používat pro nějakou radost, ale potřebu použít, je to úplně v klidu. Elektromobily prostě máme teďka všude kolem sebe, ale zároveň prostě někdy když potřebuješ, tak to prostě není ta cesta. No a to je právě to ono, co jsem chtěl říct. Teda zcela upřímně za tu dobu, kdy jsem jako zase elektromobilem nejezdil, tak jsem myslel, že ta infrastruktura zašla dál. Jak říkám, já nejsem, já nejsem takovej, že bych jako prostě chránil ten svůj hrad z písku jako benzínový, to vůbec. Hm. Naopak, jako třeba i jak jsem prezentoval to video o tom vodíku, kterým jsem v zásadě ne propad, protože to nejde, ono, ta technologie bohužel jako více-méně stagnuje, ale jako to kouzlo, to musím jako naprosto propad a hrozně mě mrzí, že to tak není, tak není to, že bych za všech okolností bránil spalovací motor, ale já jsem teda měl teďka tu zkušenost fakt špatnou. Protože já ne, nemám jakoby v uvozovkách ten komfort, že jenom někam dojedu, tam se očekává, že v 8 hodin pobudu a pak jedu domů. Mm -hmm. Mám ten, uh, ten denní režim mám velmi pestrý a kolikrát se stane, že tady musíme zkontrolovat stavbu, tady se musíme podívat do výrobního závodu a tak dále. A teda ta infrastruktura ta selhávala. Jeden den, tak jsem našel až třetí nabíječku, jedna nabíječka v obchodním centru obsazená, parkovací místo menší než to auto. A ještě ke 10 kW nebo něco takového úplně nesmysl. No, takže jenom pomalé jenom jenom nabíjení, no. jasně. Ale to je všechno o tom, že samozřejmě člověk v tomhle ohledu se na to musí trošku připravit a nastudovat si, kam jede. Co jede a tak, což, ale, což je ale no. právě v tom, že no. když ty neustále potřebuješ třeba měnit tu svoji trasu nebo to, kam jedeš, protože řešíš různé třeba uh, no. drobné problémy nebo něco podobného v rámci svojí práce tak to není vždycky úplně jako já jsem tak to, jednoduché. Já jsem si to googloval, já jsem se díval do palubního systému toho auta, který to má jako velmi hezky zpracované, takže ku příkladu další pokus. Já jsem podle, já jsem podjel parkoviště, kde bylo hodně nabíječek od PRE v Praze. Mm -hmm. Přijel jsem, padný. Ale člověk... Nefunkční. Jo, nefunkční. Ale člověk mm -hmm. je je To se mi poměrně často. Ale člověk je skásnut předem. A takže potom i volám na infolinku, trávím tam 5-7 minut. Infolinka vyvěšená, jako to, konkrétně ta prská energetika, to mě úplně šokovalo, jak strašně to nefungovalo. Mm -hmm. Takže nakonec potom jsem skončil na Čezácký s 50 kW, OK, ale jako prvořadě jsem tam být nechtěl. Druhý den tak jsem se naplánoval výlet ke 150 kW a to se furt bavíme v Praze a středu českém kraji. Mm -hmm. 150 kW v Benátek na diseru. těšil jsem se na to, dojedu tam. Tam čtyři testovací vozidla ŠKODA AUTO na těch zelených f značkách a nešťastníci, kteří je tam dobíjeli. Potom tam byla ještě jedna nabíječka volná a to mi říkali, že je teda jiný standard, nebo koukal jsem, byl to jiný standard, nefungovalo to, tak jsem se ptal těch testovacích jezdců, jako jak to vypadá. Oni říkají, no my to máme všechno prázdný. Říkám, říkám no tak to, to není úplně dobrý, já bych se teďka potřeboval někam dostat. A oni, nám je, nám je to moc líto, ale pro nás je to taky noční můra, my tady prostě takhle kurzujeme mezi pár 150 kW nabíječkami a doufáme, že tam nikdo nebude. Mm. Tak říkám, to jasně. Jo, že jako v tuhle chvíli, co se týče tý infrastruktury, mám fakt pocit, že je život trochu jako bomboniera. Někdy chceš 150 kW a někdy dostaneš 25 a mekáč. Mm. No jasně, Hele, Je hmm. to tak, uh, občas je to náročné. Samozřejmě, zkušený elektromobilista ti řekne, že to není žádný problém, ale. Hrozně Já, se, tom já tom si myslím, že už nejsem úplně neskušený a stejně často narazím na to, že to prostě nefunguje. Minule mám to nefungovalo, dokonce i v Rakousku. Hmm. Naštěstí o kousek vedle tam byla jako jiná alternativa, kde to šlo vyřešit, ale hol to tak je. Je to o tom lifestyle. V tuhle chvíli mi přijde, že tvůj samozřejmě. lifestyle musí sedět tomu autu, ne v obrácení. Tak, ještě nás čeká nějaký vývoj. Ano, no ale jdeme dál, protože můžeme lehce začít už těmi lehčími stroji, o kterých se dneska chceme bavit primárně, ale ještě to nebude úplně ono, mm -hmm. protože začneme tímto autem, což je faceliftovaná Toyota GR Yaris, konkrétně na fotce máme limitovanou edici Calero Pera. Mm -hmm. Tedy uh, Calero Pera je současný mistr světa v seriálu VRC, tedy v Rally. A to je tam udělala na míru jeho limitovanou edici. Existuje ještě druhá limitovaná edice, ta se jmenuje Sebastian Ožije. Mm -hmm. A každá ta limitovaná edice má nějaké svoje specifikum. No a proč se tady o tom bavím? A tady na kanále Autokultu na YouTube vznikne kompletně video o tom, jaký je faceliftovaný Jaris. Je to v přípravě... A budeme se bavit o tom, že to auto dostalo automatickou převodovku, výrazné úpravy. A de facto na to, na co si lidé stěžovali, tak to oni dokázali změnit. Počkejte si na to, je tam toho docela dost. Ale při té příležitosti, a to už na videu úplně není, tak jsme dostali možnost se na okruhu projet právě i těmi limitovanými edicemi, respektive jenom jednou z těch edicí, buď Ožiérem nebo Rovanperou. Já jsem si vybral Rovanperu. A o kterou byl trošku menší zájem, protože to bylo pravostrané auto, jak no. můžeme vidět tady na, mm. na, na fotce, což mě osobně nevadí. Takže právě na okruh jsem vytáhl tuhle pravostranku. A jo. a jo. Ve, velmi rychle si zvyknu na to řadit levou. Spíš ti dělá chvíli problém umístit to auto správně na silnici, jak se sedíš jinak, ale když si na to zvykneš, úplně v pohodě. Mně taky přišlo, že to není takový problém, jak by se mu mohlo ne, zdát. Není, není. Stačí chvíli v tom jet a jsiš úplně v pohodě. Mm. No. A tam je jedna zajímavá věc, protože edice od Kaleo Perry, tak ona má vlastně jenom jednu zásadní změnu. Samozřejmě je to hmm. nějaké, nějaké křídlo vzadu, speciální zbarvení a tak dále, ale ta zásadní změna technicky je, že oni srovnali rychlost náprav. A teď si říkáš, jako, hmm. to je za blbost, ale... Uh, Klasický jaris, aby mohl mít ten režim, kdy dojde dozadu, dává až 70 výkonu, tak má jiný převod napředku, jiný převod hmm. přední nápravy a jiný převod zadní nápravy. Okay. Protože jinak by to technicky no. nešlo, logicky. Když tam máš spojku mezi nápravou, uh, není tam ten nějaký, uh, respektive samozřejmě je tam kardan, ale uh, není tam ta varianta, že máš jakoby primárně poháněnou zadní nápravu a až k tomu připojuješ přední, ale je což vlastně u autu s motorem vepředu uměl třeba Nissan GTR, mám pocit, který měl ten Kardan i zpátky. ale tady to, máš, tady to máš tak, že samozřejmě primárně máš poháněnou přední nápravu a k ní spojkou připojuješ tu zadní, tak logicky, když to připojíš tou spojkou, tak když máš stejné rychlosti náprav, tak je to 50 na 50. A oni chtěli v Toyota něco udělat trošičku jinak, tak když tomu dali ten jiný zadní převod, tak to mohlo být až 70 na 30. Jenže často se pak ukázalo, hmm. že je to třeba dobré pro ty méně zkušené jezdce, aby jim to auto trošku jakoby víc uteklo, aby s tím byla větší sranda, ale zkušenější závodníci, dejme tomu, nebo ti lidi, kteří jsou na čtyřkolky zvyklí více, tak tomu vyčítali jistou nepředvídatelnost a ne úplně konstantní chování a právě i na těch před jarisech se často dělá ta úprava, že se právě srovnají ty rychlosti těch náprav, aby to auto maximálně jelo těch 50 na 50. E, což ale díky té pokročilé spojice, kterou má ten Jaris, tak to dokáže to auto v podstatě udržet téměř furt, že tam je jakoby ten poměr velmi konstantní a není to, jak když nějaký Haldex připoješ zadní nápravu, ale je to velmi konstantní. No a tahle jedna drobnost právě je u toho Romamperis plus specifické náladění té mezinápravové spojky, tak aby to tomu samotnému kálemu sedělo. Dokonce v tom autě vidíš, že máš napsaný, jak jsou ty režimy, tak tam máš režim čtyřkolky, který se konkrétně jmenuje kále, a druhý režim je Donat, což znamená, aby se to auto dobře točilo takhle kolem, uh, kolem své osy, všema čtyřma zapálenýma kolema. A se každopádně... nemůže prodávat v Americe, tohle by byli zklamaný potom. No, Průměrnej americký spotřebitel. To je že, dost že je furt hladové nic se nestalo. Ano, ano, Nen, n, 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 n... nenajedl se, do uh, Každopádně, o co tedy ne, uh, musím říct, že taková drobnost, tím jak jsem jezdil s těma faceliftovanýma modelama se všema, ať už s automatem nebo s manuálem na tom samém okruhu a na závěr jsem měl touhle edicí, která má vlastně tu čtyřkolku jinak, tak opravdu za mě je to dobrá úprava, to auto se chovalo konzistentněji, méně nedotáčivě, naopak mi přišlo přetáčivější v nájezdu, byť to samozřejmě může být úprava i té mezinápravové spojky nebo dalších, dalších komponent. A přišlo mi vlastně nejlepší ze všech. Takže opravdu tady si kupuješ limitovanou edici, která to není jenom barevně, byť ta technická stránka, to odlišení v technice je relativně malé, tak to dává smysl a už chápu, proč to právě mnozí lidé dělají i na tom před faceliftu, že upravují ty převodové poměry přední a zadní nápravy tak, aby byly stejné. Mm. Byť teda, co jsem slyšel od uh, některých upravců, tak se to často dělá tím, že se upraví uh, převod v transferu. Což ale není Tady už úplně... jdeme fakt hluboko. Ano, jdeme hluboko, což ale není ta úplně správná varianta. Protože tahle edice to má v zadním diferenciálu a bylo mi řečeno, že právě už některé firmy to dělají taky v tom zadním diferenciálu, což je asi nevím, jestli složitější, ale je to údajně lepší řešení, tím, jak to auto potom celkově funguje, a tím, jak je to třeba i spolehlivé tohle řešení a tak dále. Takže. Možná třeba pro některé majitele Yarisu, kteří už jsou velmi zběhlí v ovládání toho auta, to může být uh, dobrá, řekněme, taková drobná připomínka, takže long, kterým směrem můžou jít. Takže kterým long story short, prostě Kale, jistý Finn nainstaloval do nového Jarisu převaděč spojitosti. Tak, přesně tak. A teď je to lepší. Teď je to lepší. To byla narážka na ikonický film Vole, kde mám káru. Kdo z vás to nezná, tak doporučuji. <laughs> Jo. No a jdeme teda k těm lehkým strojům, které jsou, řekněme, lékem na současnou dobu, kdy sportovní vozy mají často přes dvě tuny a jak jsme říkali na začátku, i takové auto může jezdit velmi, velmi dobře, velmi zábavně, ale ono se to časem projeví třeba na opotřebení techniky pneumatik nebo na cenách celkově náhradních dílů a servisu takových vozů a tak si pojďme podívat alespoň na pár aut, která nám to řeší. No a tím prvním, které se stále drží na trhu, a až se mi trošku chce říct, že bychom ho měli kupovat, dokud tady je, tak je Mazda MX5. Mm -hmm. Ta dostala v, poslední, v minulých měsících Facelift, který na první pohled asi nevidíš. Skoro on ne. opravdu není některá zásadně Vědět, to Auto má třeba lehce upravené e, světlomety, svítilny. Tak Vidím. jak to bývá časté. Pořád vypadá jako ryba. Možná je tam i trošku lehce pravý nárazník, já nevím, já to... Popravdě I jako ne... asi trochu, jo, no. Popravdě já jsem to nesrovnával kus vedle kusu oproti tomu před faceliftovému, respektive už to je několikátý facelift, myslím. nesrovnával kus kus? Nes... kus kus? jsem to nesrovnával. A... Ale co je potřeba říci, je, že na minimálně na našem trhu už to auto bude dostupné pouze s 15 stovkou a ne s tím dvou litrem. Což na jednu stranu je samozřejmě trošku škoda, na stranu druhou je potřeba říci, že třeba u toho úplně původního předfaceliftového modelu, který je tady s náma snad už od roku 2014, mám pocit, ano, 2014, tak tam se mi třeba úplně v těch prvních variantách líbila víc ta 15 stovka, která byla točivější, šla až prostě k těm 7,5 tisícům otáček krásně, Kdy ten motor měl větší říz, zajímavější zvuk a nechal se fakt hezky točit. A ve výsledku to vůbec nebylo pomalé auto. A tím, že MX5 v té 15-stovce váží pod tunu, tak je to právě auto, které se nám tady perfektně hodí. Ten Facelift ještě přinesl různé nutné asistenční systémy, kvůli kterým třeba právě skončilo Subaru BRZ a to G86 na našem trhu, tak protože jezky. tyhle věci mít nemohli, tak do MX5 to nakonec dokázali dát. Takže to auto splňuje veškeré ty současné normy. A tak tady s námi ještě nějakou chvíli bude, ale už to asi nebude úplně nějak extra dlouho. Takže, jak říkám, je to tady 10 let, tato generace, hmm. to se nezdá. Tudíž, pokud chcete MX5 novou, tak byste asi měli se vydat k dealerům Mazdy. A tohle auto ještě potřeba ocenit. Škoda, škoda, trošičku mě mrzí. Samozřejmě, já tu respektu, je to ten originál, ta zlatá zlatá klasa. Originál, v, vlastně originální kopie. No, ano, originální kopie, ale lepší. Ano, Než ten, ano. Než, to, to... Než, ten, ten než, než Elan. Přesně tak. Ale Lotus Elan. Nicméně trošku mě mrzí, že si člověk nemůže už koupit jako italského bratra ale jako ta... to už není dlouho. Já vím, já vím, to je jenom takový obecný povzdech. Ano, ano, ano. To už není bohužel dlouho, ale je pravda, že uh, 124 Abarth uh, byla asi fenomenální. Ta klasická 124 Spider od Fiatu, tak uh, ta nebyla špatná, hmm. ale třeba charakterově za mě výrazně jako lepší, sportovnější auto byla ta MX-5 v 1.5, než ten základ. O tom nepochybuji. Uh, ale... Taky to má své kouzlo a vůbec kdokoliv by chtěl jako pěkné, zajímavé uh, auto s otevřenou střechou, tak stoprocentně se dívejte i na Fiat no. 125. se vám to líbí, že je to i pro větší lidi trošku. Malinko ano. Malinko. Tak a jdeme dál, protože uh, to, co nás přivedlo na to téma těch lehkých vozů, mm -hmm. tak uh, je plugin hybridní BMW M5, které... Uh, tou svou technologií nabralo zhruba 500 kg oproti předchůdci mm -hmm. a taky tím, že to je auto větší uh, a tím logicky samozřejmě těžší. A tak jsme si říkali, že i když se bavíme o lehkých autech, tak, by tam, tak bychom tady měli dát příklad nějakého plug-in hybridního sportovního auta, které zase tak těžké není, abyste trošičku viděli, že i s touhle technologií to možná tak nějak jde. Jasně, proti MX, proti, teda, pardon, proti M5C tomu autu chybí několik míst k sezení a tak je o něco dražší, ale na druhou stranu jako příklad, že plug-in hybrid může fungovat právě i v tom sportovním autě téměř bez kompromisů, nebo v tomto případě možná i úplně bez kompromisů, je to ideální. A je to Ferrari 296 GTB, auto, o kterém jsme tady už mluvili, ale Michale nám Teďka vysvětlí, kolik to auto váží a proč je dobré. Tady samozřejmě míříme poměrně hodně vysoko, ale chtěli jsme to ukázat jako příklad, že hybridizace opravdu funguje. Tohle auto se mělo tu příležitost řídit několikrát. V domácích podmínkách na běžné silnici, v kontrolovaných podmínkách na běžné silnici na okruhu, několikrát na fioránu. Uh -huh. A jednu věc vám fakt můžu odpřísáhnout. Nejde to vybít. Prostě nejde v zásadě. Takže. Ta hybridizace tam není jenom jako na obtíž, není tam jenom na efekt, že to funguje chvíli, když je to nabité. A není tam jenom kvůli nějaké spotřeby paliva. Přesně tak. Dokonce se to auto umí hýbat vyloženě na ten elektrický pohon. Má to tedy plný EV mod, kdy těch 7,45 kWh je to opravdu malá baterka. Uh, tak stačí na nějakých 25 km, ale samozřejmě Ferry vám to prezentuje s tím, že to není, že byste dojeli do práce, ale že si bydlíte kousek, možná vám to vyjde, ale hmm. je to spíš kvůli tomu, že v centrech měst, kde to buď je zakázané, nebo to do budoucna může být zakázané, tak aby se tam to auto pohlo z místa. Uh, a stejně tak to může sloužit třeba ilustrovalo je to, když vyrážíte brzo ráno, nechcete lidi zbudit uh, v domácnosti nebo v ulici, je to takový diskrétní režim. Ale zkrátka dobře funguje to. A velice rychle se to dobí, můžu říct, ze zkušenosti. Jeho předchůdce Ferrari F8, kde ta, abychom nekřivdili, tak byl malinkatý kousíček větší, osmiválec, tak tam za obalem je to váha do 15 000 kg. Uvádí se někde mezi 1440 až 40 až 15 000. Což, Může se to ale právě nevíma. vzhledem k tomu, že tam máš nějakou baterii, do, nějaký počkej, elektromotor. F8, F8. Jo, pardon. Aha, pardon uh, ale 296, Česká je do 16 mm -hmm. takže, ta, ta, takže to celkové, oč nám to auto stloustlo, jako že se ta technologie úplně převrátila na ruby, tak je max 100 kilo, což si myslím právě, že je ten úspěch. To stoprocentně a taky to ukazuje, že to prostě udělat tak nějak jde, protože ten uh, hybrid Ferrari je udělaný přesně tak, že to auto se velmi rychle nabíjí, mm -hmm. při brždění ku příkladu, mm -hmm a velmi rychle i vybíjí, ale právě to, aby to dalo ten maximální výkon ideálně hned. Takže když jdeš na okruhu, tak v podstatě s každou brznou zónou se to auto velmi rychle nabije. Podobně to má mimochodem řešený třeba Mercedes AMG, který má obdobný systém právě těch speciálních baterií, které se dokážou velmi rychle nabít. Já si myslím, že tady si... Uh... Ferrari z Formule 1 neodnáší jenom ten marketing, oni to tam nikdy tak nedělali, On ale i nějaký reální zkušenosti. 100 je to v procentech a právě to tím se prezentuje i ten Mercedes, že to je právě to, co načerpali oni z té Formule 1. A jak víme, v BMW v té Formule 1 už nějakých, řekněme, 18 let není. Hlavně no, tam není v té turbohybridní éře. tam v tom, kvíš, té turbohybridní éře, čím nechci říkat, že to je ten důvod, hmm. ale použili zatím zdá se s velkou pravděpodobností systém, který tohle úplně neumí, který má tu velkou baterku, který bude mít asi mnohem větší dojezd na to jedno nabití, ale zároveň nebude umět asi poskytovat ten maximální výkon právě takhle i na okruhové ježdění nebo na okreskové svezení v té plné míře, jak to umí právě Ferrari, anebo do jisté míry i ten Mercedes. To právě uvidíme, ale prostě tak či onak, ještě se to auto ani nepohlo z místa, už zaplatilo hodně velkou daň za ten výkon. A už jsem viděl i nějaké první jízdy, mm -hmm. už byly videa mm -hmm. s tím. Dobře. Uh, nicméně je těžko z toho ještě cokoliv soudit. Každopádně příklad relativně lehkého, protože dneska takovýhle výkonný Supersport, který má uh, přes 800 koní tak často váží 16 kg, jako 911 turbo váží 16 kg, nebo možná i víc. E, to je prostě normální hmotnost těchto aut, tak e, tím, že tohle je i v plug-in hybridní variantě takto e, hmotnostně nastavené, mi přijde velmi hezké. Ale pojďme zpátky k těm opravdu velmi lehkým strojům a dalším takovým je tohle auto, o kterém jsme opět už několikrát mluvili, ale opakování matka moudrosti. Je to Dalára Stradále. Dalára Stradále od legendárního výrobce, který možná není vidět zrovna na parkovištích nákupních center a není to úplně obvyklé na běžné silnici, ale uh, Dalára je naprostá jednička ve výrobě aut uh, monopostů, čili v zásadě. Jakákoliv formule, jakákoliv série formulí si ukážete, tak je dost pravděpodobné, že tam Dalára dodává. Dodává ku příkladu F1 Haas, mimochodem ono Haas F1, a je ten název, mají jakože nějaký vývoj, ale on je to spíš mix dílů od Ferrari a od Dallary. Hmm. dalára za šasy a aero, motor za Ferrari a, a podvozek. Nicméně, třeba superformula japonská tam dodává do nižších sérií formulových evropských, dodává Delara. Hlavně to je to jeden z těch třech aprobovaných výrobců pro LMDH, takže dneska se závodí s a Avlmanem. Právě Cadillac je na základě Dallary nebo BMW. Mhm. No, ale Jumpalo Delara mimo jiné taky vzešel vlastně z programu Miuri. Znal se, že ho s Lamborghinem. Lamborghini. No, a dneska má právě tu nádhernou firmu, která se zabývá hlavně tím, že vyrábí lehká auta z karbonu, majoritně ta čistě závodní. A Ale Dalarastradal má normální značky, můžete si jich koupit. Má motor 2300, je to čtyřválec. Z Focus RS Jos, Foku... Jo, s Fus... je to ten. Je to Fordní motor. No, a. Protože co jiného má dneska objem 2,3 litru? No, jasně, je, je to Víkobus, no. A 3,25 na 100, 280 km za hodinu a maximální boční přetížení 2G. To, to je, je velmi říct. slušné. To je Docela by mě zajímalo, jak to zvládá ten motor, jestli třeba ho předělali na suchou vanu. Uh, já jsem si v zásadě jistý, že jo. Uh, to, to už jsme hluboko, to si připravím tu odpověď na příště. Dobře, dobře, to máš jako domácí úkol. <laughs> A, a teď nám ještě ale pověz něco o dalším autě, které tady máme, protože s ním máš trošku zkušenosti. No. A je to opět velmi zajímavý lehký sportovní vůz, který využívá techniku BMW mm -hmm. a jmenuje se, ale jenom co se týče nějakého motoru a, a toho základního pohonu, mm -hmm. protože jinak je to trošičku jiná konstrukce a jmenuje se Morgan Plus 4. Morgan plus 4, další to následník opravdu historické značky Morgan z kraje Cotswolds, nedaleko Londýna, konkrétně města Melvern. Věc, která, kterou někdo může považovat jako za jakýsi historický relikt, ale myslím si, že jakkoliv samozřejmě spousta z těch věcí, hlavně těch designových elementů auta je obstarožních, tak některé jsou, řekněme, nadčasové. Uh -huh. A to je především ta konstrukce. Samozřejmě asi nechcete, aby vaše běžné auto bylo téhle konstrukce, ale ukazuje to, že od těch možných přístupů je opravdu spousta. A to auto je extrémně zajímavé. Byl jsem na té jeho produkční lince i ve vývojovém centru a je to teda něco. Je celé ručně vyráběné, konec konců ono to ani jinak nejde. Ta podvozková platforma, dá se říct, nebo skupina, anebo prostě ten základ šasy, je ze svařovaného hliníku. Je to hliník leteckých kvalit, poměrně drahá záležitost, a jsou tam na to opravdu dobří fachmani, kteří to sváří. A to je jenom ten základ, jenom opravdu to, co je nejblíž zemi. Zajímavé je to, co přichází potom. To je ten rám, respektive no, on je to rám, který se skládá z několika polorámů, na kterých drží ta karosérie. A ten není z ničeho jiného, než za tepla ohýbaného a lepeného jasanu. Což nám samozřejmě dohromady dřevo a hliník. Dřevo samozřejmě je obdivované za spoustu svých vlastností, hlavně za některé ty pevnostní aspekty, v obzář, že je právě laminované na x vrstev. Uhum. A třeba ta část, ze které se skládají blatníky, nebo v tom, co drží motor, tam jsou těch vrstev desítky lepených na sebe. A i v různých směrech, aby právě bylo dosaženo té pevnosti v různých scénářích. To je Ať... alchymie, to jako zaskládat. No, no tři... to je alchymie. To je. Uh, říkali nám, že uh, si vybírají z, ze střední školy a učiliště jenom ty nejlepší truhláře, uh, absolventy, mm -hmm. a že to truhláře elementárně, aby zvládnuli jenom to, na čem drží blatníky, trvá za školy zhruba dva roky a jako na, za experta je považovaný po deseti. Jo. To je solidní. Uh, opravdu je to neuvěřitelný, i to auto vyrobit trvá dost, dost dlouho, ale jakkoliv to zní obstarožně a podivně, tak ve skutečnosti je to velmi precizní práce. A hla, jakkoliv je to ze dřeva, možná se vám to i třeba jako ta představa je jako podivná, ale to auto potom končí normálně na laserové stolici, kde mu dělají geo a fakt to sedí. Není to hmm. jako shaderem, i když je to vyrobený stejně jako obyčejná Almara, principiálně. No, a to nám dohromady dává velmi velmi zajímavý uh, velmi zajímavý závěr. A to je, že to auto váží nějakých 1020 kg pohotovostní zmotnosti. To auto jsem řídil, v tom motor, je v tom motor, který se dříve označoval jako BMW 28i, dneska je to 30i, buď s manuálem nebo i s automatem bavoráckým, takže tam jsme někde kolem 280-300 koní. Uh, máme tady Plus4, ale on je tam před facelift, facelift, tam jsou určité modely, ty nějaká limitovaná edice, takže to takhle zaobalím. Můžu ti garantovat auto, ta Ondro to auto je teď děsivě. Jako... No s tou hmotností a s tím, jaké je... Řekněme, jak jsi vystaven jako na pospas e, živlům, tak naprosto ti věřím. Když jsem to řídil na těch krásných silničkách, jako byl to jeden ze životních zážitků, jako nemůžu říct samozřejmě, nebo říkat, ty brďo, jako hned bych to vzal na okruh do mostu, nebo ne. To, jako tam to auto nepatří. Mhm. Ale fakt by všem myslím, spoustu lidí překvapilo, jak schopný to auto je a jako jakým způsobem to auto funguje, mimo jiné, ono to má i samosvor. Mhm. Tak funguje to jako až děsivě. A jak říkáš, ten zážitek je velmi zvláštní. To kolmý okno, který vypadá spíš jako brýle před tebou, že to má i té rámeček hliníkovej. Teďka další aspekt, jak jsou tam snížené ty dveře. Lokty nejsou v autě. Za předpokladu, že nemáš tu koženou střechu nasazenou, tak ten jeden loket je v zásadě venku z té karoserie. A teďka ten motor, v minulosti ta auta měla různé motory, ale teďka ten turbomotor s těmi 300 koňmi, Obzvlášť, jak je to ta dramatická kombinace toho, že je to turbomotor a že to auto je hrozně lehký, hmm. tak to, jakým způsobem to pohonný ústrojí za to auto v úzovkách veme, to, to fakt jako stojí za to. Nemluvím o tom, že samozřejmě ten moderní motor v tom moderním autě ty jeho vibrace nevnímáme, ale tady je vnímáš zatraceně. Hmm. A to turbo, to je jako kdyby měl jako náušnici, to prostě za všech okolností to slyšíš, vnímáš když se to auto vohře, tak skrz všechno to, teďka cítíš, jak začne vonět to dřevo. <laughs> cítíš zároveň... Se, jo, cítíš, cítíš i zároveň, jak se ohřívají ty hadičky, ty plasty a je to, je to opravdu jako multidimenzionální zážitek tohle auto, ale jezdí to fakt dobře. Hm, já tomu naprosto věřím a chtěl bych si jednou Morgna vyzkoušet, je to taková jako ta věc na tom, na tom seznamu, mm, kterou bych si chtěl odškrtnout. Doporučuji. A teď se už ale blížíme k poslednímu autu z těch velmi lehkých, opět se dostáváme k té hranici jedné tuny a máme tady auto, které je ještě zamaskované. Mm -hmm. A víš proč? No protože je to samozřejmě ještě prototyp nového nejlehčího modelu. Je to Alpin A110, tady stroj, který by tady zazněl asi tak jako tak, protože ta hmotnost, je, myslím si, že okolo 1100 kg, je velmi dobrá u tohohle auta ačkoliv je to klasické kupé s automatem, které umí působit i relativně komfortně, třeba v těch variantách GT, tak Alpin se rozhodlo, že postaví ještě jednu nejostřejší variantu, i když už tady mají v poslední době třeba Erko Le Mans, předtím to bylo Esko, těch ostrých variant je tady několik, tak oni chtějí ještě jednu, Testovali už ji na Nürburgringu, za volantem byl jejich současný pilot Formule 1 Esteban Okon. Tady vidíme fotku, kde právě Esteban Okon stojí u auta. A to auto má být ještě radikálnější. Vidíme tam větší křídlo vzadu, mělo by dostat vyšší výkon, mluví se o nějakých 350 koních. A lidé, kteří to auto natáčeli na Nürburgringu, tak říkali, že se časově to auto dostává někde k 7 minutám a 17 sekundám na celé kolo, mm -hmm. což u auta, které má relativně takhle jako slabší výkon, i kdyby to mělo třeba těch 350 koní, tak je to velmi dobré, protože to je jako opravdu slušný čas. Byť třeba, samozřejmě, možná očekávali víc, nevím. A, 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 byť, a tak je to potřeba říct, že to je měření zvenku hmm. nějakého libovolného kola, takže to auto třeba mohlo zajet později nebo dřív ještě lépe. Každopádně, opět by to auto mělo dostat ještě nižší hmotnost, byť už nevím, kde chtějí na tom autě ubírat, popravdě, a mělo by se to přiblížit jedné tuně. Takže to je takový lightweight stroj, který můžeme očekávat v blízké době a tím taky uzavřeme dnešní povídání, kde samozřejmě nebyly úplně veškerá lehká tak to... auta na současném trhu. Zaměřili jsme se teda samozřejmě na to, co se dneska prodává, takže budeme rádi, když doplníte do komentáře třeba co je vaše nejoblíbenější lehké auto. Na trhu, ať už třeba nové, anebo třeba něco staršího, co máte opravdu rádi, a je to vyloženě lehká konstrukce, která vás baví. Takže napište nám to do komentářů, budeme za to rádi. A tímto se loučíme s dalším dílem podcastu Michala Ondry. Takže děkujeme, na viděnou a naslyšenou. Budeme se těšit.